Čau, tady Kuba z Masu Hýb. Dneska pro tebe mám limitovanou edici našeho sušeného masa z antilopy, kterou jsme připravili jako biltong. Tahle antilopa má český původ, pochází z České zemědělské univerzity. My jsme od nich maso vzali po tom, co oni ho nechali při 4 stupních 7 dní zrát. My jsme na to potom akorát aplikovali naše klasické postupy na sušení biltongu. Už jsme to jednou navíc měli, byla to pecka, teď se k tomu vracíme. Hodně proteinů, málo tuku, skvělý snack. Rozhodně bys ho měl vyzkoušet, takže nabíhej na masohyb.cz a na masohyb.sk a kupuj. Měj se, masu zdar, čau.